Dočí. A zrovna teďka prošla. Krásný den, jdeš k nám, Daisy. Já vás vítám u svého dalšího vlogu. Jelikož mi bude ještě chvilinku trvat, než se stříhám. Jelikož mi teda bude trvat ještě nějakou dobu, než se stříhám ateliér tour a než se stříhám nějaké videa z obrazu, tak jsem si říkala, že bych vám mohla ukázat, co dělám vlastně poslední dny, protože už se celkem hodně připravuju na Vánoce, takže už třeba můžete vidět nějaké vánoční zakázky, které už jsou skoro hotové. A chtěla jsem vám taky ukázat naši kuchyň, protože od rekonstrukce to jsou už 3 měsíce. A vy, co mě sledujete na Instagramu a sledovali jste vlastně průběh té rekonstrukce, se mě celkem hodně ptáte, jak teda vypadá ta kuchyň, kdy ukážu. Tak si dneska ukážeme, něco si uvaříme a tak bude vlastně tady v tomto vlogu i nějaký menší art haul, protože mám přijít celkem hodně věcí, ať už k malování nebo co potřebuji k práci a takhle, takže si všechno ukážeme. Daisynko, budeš pod kamerama. Ty jsi nic nedonesla, ty jsi prostě jenom prošla, aby si upozornila. Půjdem ven, jo? Půjdem čurat? Tak mi dej chvilinku a půjdem. Já bych vám ještě chtěla ukázat tady jinak moje věci na cvičení, to si nevšímejte. Tady máte ty kříky z minulého týdne. Tady máte slona z mraku a chtěla se vám ukázat, tady je stará klávesnice, toho si nevšímejte. Mám teďka aktuálně rozpracovaný tenhle obraz La Casa de Papel a dneska potřebuji vyfotit post, takže chtěla bych udělat nějaký detail profesora, protože se mě vypadá úplně skvěle, já si nemůžu pomoct, ale i tady tenhle jednoduchý styl je úplně peckovní. Tak a já mám teda něco nafoceno, fotky si vždycky fotím sama, klasicky na samospu. Přemýšlím teda, že si k tomu pořídím ještě ovladač, který můžete spouštět právě ten foťák, nebo by ještě jako o něco lepší byl můj klon, ale to teda nevím, jak by se vysvětlovalo, bylo by to boží mít třeba 10 klonů a každý by za vás dělal něco, třeba umýval nádobí. Tak a ještě jsem začínala tady tuhletu krajinku, hodí vám tady i nějaký speed art, jak jsem to vlastně načrtávala, dělala jsem ji dneska ráno. Chtěla jsem nějakou podzimní krajinku, která by zase trošičku ukazovala, jakby, co mě se líbí, co já mám ráda, takže jsem se zase setká vlastně podzim se zimou, takový ten přelom, vzadu budou hory, takže se to hezky jako dá dohromady. A uvědomila jsem si, že jsem podzimní krajinku ještě nikdy nemalovala, vždycky dělám tady tyhle ty zimní. Tak a já teda teďka fičím s Daisynkou ven, skočím nakoupit, protože já potřebuji si koupit něco na oběd, dneska to vidím na špenát a bramborový knedlík. A potom si teda půjdeme asi něco uvařit a uvidíme se odpoledne. Tak já už mám oběd připravený, mám bramborové knedlíčky plněné uzeným se zelím, jako vždycky lžička, jim ke všemu lžičku a teďka půjdu upravovat post na dnešek. Jinak já se vám přiznám, že vlogy jsem točila dohromady dva, jsem tam zatím takový nováček, takže mě moc netýrejte za to, že to nebude úplně, jak to mají všichni. Budete mít prostě kousek mého života, chodím s kamerou a natáčím to, co dělám. Tak a když jsme u toho ukazování, úplně bych málo zapomněla, ale mám tady tyhle ty peckovní odznáčky, které mi přišly asi 2 týdny zpátky a máme takové úplně rozkošné, no rozkošné, prostě jednorožčíky, takové drsnější jednorožčíky, že mám všechny pobalené, jsou klasicky na e-shopu, pokud mám ještě takové roztomilé obálky na balení. A ke každé objednávce mám ještě tady tyhle ty mini printíky, úplně, nevím, jestli tam asi 20 druhů, takže strašně velký výběr, dobře já! We head for the sky, it's alright. Our wings wouldn't fly, it's alright. If we are crashing down again, pieces of love, it's alright. Scattered in mud, it's alright. You're giving me a... Dočívám si, jeme dobré ráno, dneska je úterý, ona se zrovna probudila, já jsem vám před chvilkou nahodila na Instagram, že si můžete zavolit, který z obrazů byste chtěli vidět dneska na streamu. Dnešní výběr je teda čistě jenom na Instagram followerech. Už jsem jednou tady tohleto vlastně udělala na podobný způsob, s tím, že jste vybírali přímo, co se bude malovat a vybrali se tady tohle tygříka. Takže určitě nesmíte sledovat na Instagramu, protože tam občas můžete celkem dost rozhodnout. Tady tenhle ten fešák, který je úplně malinkatej. Tak na to mrknem. No to je přímo už schované v cestovním pouzdře, no hezký. Tady jsou nějaké papírky, dobrý. Tak jdem na to, ale teda to pouzdro je fakt jako malé, když srovnáte, já už je hodně malou ruku. Tak, objektiv vypadá takhle, je úplně malinkatý. Tady máte pro představu ten můj předchozí, který je skoro jako dvakrát tak velký. Tady mám malýho pomocníka, protože jsem ji teďka fotila. A chci vám právě ukázat ten rozdíl v těch fotkách. Tady tohle to je už přes ten nový objektiv. Podívejte se, jak je hezky rozmazané to pozadí. A
Jo, a tady tohle to bylo klasicky přes ten normální objektiv. Prostě ten rozdíl v té rozmazanosti je fakt jako obrovský. Tady to máte ještě, vidíte, jak to je úplně hezky rozmazané. Jako. Dobrý, co pak je? Co pak? Je ta hrůza s tebou, nic ti nepřišlo. A ještě mi tady teda přišel jeden balíček, já se akorát zbalím ze stolu, ať to tady ďábel nezhodí. Ona. Takovou trošku dost velkou zásobu štětců, nebyla zrovna úplně nejlevnější, protože přijde mi, že v Česku ty štětce jsou jako celkem předražené, já se nejradši vydávám ze zahraničí, ale zaprvé teďka mi ten balíček nedošel, nevím vůbec, co se stalo, nějak mě ani neupozornili, že byl v Česku, protože ani nedošel do města, kde jsem. A nejradši mám teda Dynasty štětce, tady z České republiky. A objednávala jsem si teďka aktuálně jenom kulaté, protože mám plno vlastně těch placatých a tak dále. S těma kulatýma se mi dělají nejlépe detaily, nečmuchuj mi do toho. Tady jsou takové tenoulinké dlouhé a tady mám special na detaily. Z čeho máš takovou radost? Vždyť ti vůbec nic nepřišlo. Tak a mě teďka přišly tady tyhle ty dva poslední balíčky, tak si jdem ukázat, co v nich je. Duče vždycky strašně zvědavá. Tak a teda ten méně zajímavý pro vás bych řekla, je tady tenhle ten, tady jsou jenom napínací lišty plus nějaké věci na pověšení. Tady tyhle ty lišty jsou potřeba k tomu, aby jsem si mohla napínat své vlastní plátna. Duči to má ráda, protože to jsou takové obří klacíky. A druhý pro vás je zajímavější balíček. Jinak vlastně tady tenhle ten menší byl ten dražší, na to jak je malej, tak stálo celkem dost a to je teda jenom balíček barev. Moment. Jo, to je lepší. Tím se v tom nebudem přehrabovat. Ta-ta-ta-ta, nějaké velké tuby barev, potom tady mám... Jo, začnem tady tímhletím. Tady mám 3, 4 štětce, pardon, neumím počítač. Počítat. Tady tohle jsou ty tenoulinké štětce, které tam mám i od Dynasty, ale ještě jsem je nikdy tyhle ty neměla, takže budu to prv teďka zkoušet. Už teďka vím, že se mi s nimi asi nebude malovat tak dobře, přijde mi, že ty štětinky mají trošičku jinak, než jsem zvykla. Ty přestaň mi tu do toho lozit, říkám, že tam pro tebe nic není. Tak, ale tady tyhle ty jsem si brala na blendění a jsou strašně superové, to vypadá trošičku jak štětec na make-up. Slečně, které se líčíte, možná vidíte tu podobnost. Tak, zásobičky barev, jelikož mi dochází černá a bílá, tak jsem si objednala rovnou tubu 200 ml, aby mi toho vydrželo na další dobu dučí. Ježíš Maria ženská! To je strašný, řekne se nákupy a Dučí tady už jako špekuluje, co je její. Pojď ho klidně na krabici. Si z toho udělám mostek. Tak, takže černá a bílá 200 ml. Potom tady mám Rembrandtky. Brala jsem si odstíny, které mi celkem dost chybí a brala jsem si teda Burnt Umber. Tady tuhletu barvu používám při malbě portrétu, potom jsem si brala dvě zelené, protože teďka zase celka hodně začínám malovat krajinky a tyhle ty dvě mi pochybily. A dále jsem si tady vzala takovou světlonkou žlutou, kterou mám strašně ráda celkově při malbě krajinek. Nově, kterou značku zkouším, mám u nich zatím dvě barvy, zatím se mi celkem dost pozdává ta značka, je tady tahleta. A potom jsem si tady ještě vzala Sologoja. A tyhle ty mám vlastně taky úplně poprvé a vzala jsem si tady zlatou okrovou, tu používám hodně ráda, potom jsem si brala nějakou červenou, upřímně nevím, co to je za červená. Podíváme se rovnou na to. A je to, ježiš jo, to je červeno-oranžová, dobrý, červeno-oranžová. A tahle ta by mě, ježiš, jak jsem to tam hezky vykydla dovnitř. Tak a tahle ta je, jo, taková žluto-oranžová. Vážně. Jinak celkově se už snažím přicházet všechny barvy na Rembrandtky, ale Rembrandtky mají Rembrandtky mají omezené odstíny a ten e-shop, kde jsem brala dneska, tam měly jenom některé, tak jsem si vzala tady tyhle ty 4. Bohužel velké Rembrandtky jsem tam ani nenašla, takže jsem si musela vzít tady tyhle ty, ale já tu značku mám celkově ráda, že si myslím, že s tím nebude problém. A ještě jsem si tady vzala terpentín, který je přímo určený na čištění štětců, takže uvidíme, jak se s tím budou čistit štětečky. Tak a pokud mě sledujete už delší dobu, tak víte, že já mám celkem ráda, že mám barvy uspořádané, tady mám jednu řadu barev. A tady potom ve vozíčku, který si beru právě k tomu, co vždycky aktuálně maluju, mám další barvy a tady zrovna budeme dneska obměňovat ty barvy, některé dáme úplně bokem, že se doberou.
a dáme tady vlastně ty nové, které se koupily. Jinak barev mám celkově fakt hodně, mně se zdá, že jich mám kolem 140-150, ale víte, co se říká, od stínu není nikdy dost. Tak a jinak vozíček se vždycky zasouvám tady do téhleté strany, aby nikde ničemu nezavázal. Pé, topovka, ideálka, nůžky schovám. Obraz ze včerejšího streamu a já teďka půjdu dodělat některé plátna zezadu a připravím, že půjdem vlastně tygříka dodělat zezadu, Game of Thrones a potom ještě tady tohleto zakázku, protože ještě zakázky pejsků, tak jde na to. Jinak tady tyhle ty vlčky uvidíte dokončené, ještě tam chybí cca dvě vrsy a uvidíte dokončené vlastně v den, kdy vyjde tady tenhle ten vlog a to je čtvrtek, takže najdete už teďka na Instagramu, tak když tak utíkejte mrknout. I thought I handled this so well. I know we had the right intentions, but somehow it came to an end. I was looking for a remedy. Now I've been a loser in front of me. I was looking for a. Tak, brambory se už pečou. To jich teda přechystával Ondra a teďka budeme masit. Tak, maso máme připravené, nakořeněné a zčekne brambory. I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone. Tak brambory hotové, jinak máme tady tohleto skvělou italskou podložku, která je místo pečící papíru, vždycky to umějete a nemusíte mít zbytečně další pečící papíry. Tak a já vás teda vítám u tour de naše kuchyň. Tady rozsvítím akorát. Především které světlo máme, buď to takto jedno světlo, nebo potom máme nad stolem, tak se necháme čistě nad kuchyní. Tady má dočinka mističky, klasika, jídelný stůl. Tady máme balkon, tady máme špajs. U špajzu vám asi teďka nebudu nic ukazovat, protože špajs spadá spíš k mému ateliéru, protože tam mám hodně věcí k malování, k balení a tak dále, ale nejvíc nám líbí teda tady tahleta betonová stěrka, kterou máme. Máme tady hezký stůl. Tak, tady tyhle ty čtyři židličky. Od Ondry mamče nám říkala, že přesně tyhle ty židle měly a jak byly malý, že to jsou hodně takové ty staré židle, teďka se vrací. A nejsou teda ty plastové, jsou to látkové a mě celkem dost udivilo, jak jsou pekelně pohodlné. Tak a největší radost mám tady z téhleté betonové stěrky. Dělali jsme si ji teda sami, na to jsme si dali černé poličky a už tu máme i nějaké dekorace. Kaktusy jsou jinak živé, takže nesmím zapomínat je podlívat. A tady na tu horní nám ještě chybí něco, já chtěla bych tady dát nějakou kapradinu, ale nejlépe umělou. Tak a to je jedna strana, tak kde papáme normálně, tady ještě máme vázu na stole s takovýma jako lučníma květinama, ale aktuálně teďka tím, že venku prší, tak nikde moc nechodím a tím pádem žádné kytičky nejsou. Tak, co se týče naší kuchyně, omluvte teda umyté nádobí. My jsme měli kuchyň ještě z takových těch fakt jako komunistických časů, takže jsme měli kuchyň, pokud jste viděli Černobyl, tak přesně ta, co tam byla, tak takovou jsme měli tady. Tady nalevo mám nějaké bylinky, teda bazalka, dneska se mi podlívala, takže se zase zvedne. U petrželky to moc dobře nevidím a má tam i taky chcípla, takže to budu se začít asi další rok nějak hezky na novo. Tady jsem nám dala na výzdobu v uvozovkách, nahoře máme těstoviny, potom jsou luštěniny a tady jsou potom různé semínka, vločky, takové věci, co si sypu do jogurtu.
Soda streamek. Tady mám vždycky občas nějaké ovoce, jinak jsme si sladili hezky i zásuvky, ať nám to hladí. Jinak jak horní, tak i dolní část je posvícená LED páskem, takže vlastně nepotřebujete žádné jiné světlo a máte tam takhle jenom rozsvítíte a svítila vám to prakticky celou kuchyň. Horní skříňka se strašně líbí, jak se otvírají, takhle jenom zatáhnete, šup a ony se vám otevřou až nahoru. Jinak tam máme všeho chuť hrníčku, tady jsme si koupili takové ty hezké návštěvové, tady je můj sněhulák, máme dva, protože máme vlastně já i Ondra jeden. Takže tak, tady je jedna část, hop, tady máme skleničky, zase taková všeho chuť, tady ještě máme jinak sáčky na led, to si nějak nevšímejte. Horní část a u spodní části tady máme šupičky na různé věci, co takhle jako potřebujeme. Tady je pračka, což mi připomnělo, že bych měla jít pověsit pračku, protože nám doprala. Tady potom máme myčku schovanou hned vedle toho, tady máme koše, tady máme hezky příbory, pánvičky, tady dole máme drogerii. Ledničku ještě máme v plánu, že tady jako do budoucna si necháme taky zabudovat, ale asi jsme tady tuhle lednici chtěli dopoužívat tím, že už máme 7 let. Tak a teďka se teda konečně dostáváme ke spotřebičům, my jsme si volili černé spotřebiče, skleněné spotřebiče, teďka jako s ohledem času můžu říct, že to byla pěkná blbost, protože čistit ty spotřebiče je úplně za hrůza. Čistíme to normálně po každém používání a už můžete vidět, že ty palce tam jdou prostě vidět a musíte to vždycky leštit a je to úplně jako na rozbračení. Ale všechno jsme se teda volili značky Bosch, ať to máme sjednocené, kromě teda digestoře, ten je vrpu, už neměl takový digestoř, který jsme úplně chtěli. Tady je varná deska, máme teda plynovou desku, tam jsou teda dočinčina ňamátka a my teda jinou než plynovou desku mít ani nemůžeme. Tady vlevo máme ještě černé umyvadlo, granitové. Jinak my jsme chtěli strašně černé doplňky, líbí se nám úplně nejvíc a myslím si, že to tady udělalo takový ten hezký kontrast. Jinak tady za tou ruletou vlastně v rožku máme věci, které normálně lidi mají ve špajzu, takže tam máme koření, mouku, cukr a takové věci a všechno se nám to tam hezky vleze. Ještě jednou teda takhle z dálky náš krasavec. Jsme úplně rádi, jak ta kuchyňská linka tady úplně sedla, je úplně obrovská, protože máme fakt velkou kuchyň tím, že máme jídelní stůl tady, že se nám to tak hezky vlezlo. Tak, jelikož je středa, tak dneska od 17 hodin bude Airbrush stream a budu designovat ovladače. Mám tady dva PlayStationové a jeden Xboxový, tak vám potom ukážu, jak dopadly designy. Já se vám hlásím po streamu z bordel místnosti, protože vždycky po airbrush streamu je co dučí největší bordel. Ten nepořádek je fakt extrémní. Nejhorší je to, že mě se to nikdy nechce uklízet ve středu, v ten den, kdy prostě tady tenhle ten čurbajs udělám a vždycky to potom uklízím další den, takže ráno tady do tohohle přijdu a můžete si to představit jinak. Designy, které jsem dělala, tak dneska jsem tvořila tady tenhle, který se mi úplně brutálně líbí těmi detaily. A potom ještě další dva sportovní. A můj věčný pomocník Dučiáš. Krásné dobré ráno, já vás vítám z kuchyně. Je něco málo po 6. A jelikož mě dneska čeká celkem dlouhý den, tak si půjdeme dělat snídaní a půjdeme se na to vrhnout. Já si jinak nejčastěji na snídaně dávám manu, ale tím, že dneska asi počítám s tím, že mi to bude trošku později, tak se rovnou předpřipravím k tomu už i lívance a budu to mít jakby co zobat. Lívance, se často dělám tady tyhle ty proteinové lívance, je super, že tam vlastně dáte jenom vodu a už to obsahuje všechno, co to má. A k tomu si ještě dám manu, protože už dneska budu obědvat trošičku později, tak se všechno nachystám, takže tam vlastně budu mít na stole připravené, takže můžu jenom už divovat, což je taková jako výhoda, nemusím řešit. A čokoládový topping, ale dobrý čupinkový, ne? To se jako dalo použít. Čokoládový topping na lívance. Tak, OK. I tak by to šlo. Nevím, jestli se vám někdy zdají sny, u kterých si říkáte, ty vole, to jako se stalo, nebo to byl prostě jenom sen. To jsou takové sny. Zdávají tak strašně často, a zrovna dneska jsem ho měla, že jsem z toho vždycky úplně rozhozená. Máslo potřebujeme. Máme máslo. To je jinak čokoláda tohoto. Tak a my se s vámi s Dučí u dnešního vlogu rozloučíme. Teďka jsem si to totiž všechno dala do iPadu k snídani.
a má to přes 50 minut. Je to třeba střihnout, to hodně střihnout, to vím, ale už je to tak dlouhé, že radši teda dneska s tím vším, co jsem chtěla dělat, začnu točit nový vlog a já vám teda moc krát děkuju, že jste se podívali na tohleto video, doufám, že vás to bavilo. Doufám, že se ve vlogování zlepším, uvidíme, jako žádný účinek z nebe nespadl a nezapomeňte sledovat na Instagram, my se uvidíme zase příště. Ahoj!